to trojka pro Nemanju Bezbradicu. Sám trenér zmiňoval, že Nemanja Barhač vlastně, jak jsem už možná říkal, taky hraje se zlomeným nosem a musí nosit. Bezbradice hraje přes Pavla Lošanského. Byl odpískán faul. Mu střídá Jirka Šoula na hřišti za Filipa Haladu. A Bezbradice na druhé straně, ale dobře Peťa Stamenkovič. Svým layupem snížil na 21-22. Trošku byly kroky. Boj o míč. Ta zranění trošku kosí v posledních důležitých zápasech základní části. To znamená snížení na 3, rozdíl 3 bodů, ale Nemanja Bezbradica. Rozhodčí to asi dobře viděl z mého pohledu. Taky bych to asi písknul. To trojka Nemanji Bezbradici. Bezbradica. Sedmá trojka. Dal do horší pozice Filipovi Haladovi. Ale na to už se nikdo neptá. Jasný faul na Lošonského. Nakonec to je trojka Nemanji Bezbradici. Šel na 89-77. No a Bezbradica. Bezbradica. Hra jedna na jedna proti Lošonskému a Radovan Kouřil. Ranil Stamenkovič. Vyhazuje na Bezbradicu, tak co bude, to jeho desátá trojka v utkání. No a je to další trojka Nemanji Bezbradici. To... Další Sokoly budou hrát s nízkou sestavou. Filipa. Ano, je tu timeout Lubomíra Peterky.